Ananasfirm. Uwadi? Ananas. Výlet do Brazílie. Zřejmě mi píšou mý rodiče. Chtějí, abych za nima jel do Brazílie. No, budu si muset objednat letenky. Nyní si je objednám. Takže, ťuknu na Brazílii. Vyplním údaje a je to. Teďka musím počkat, až mi ty letenky přijdou. Už mi ty letenky přišly, takže si můžu zbalit kufr. Jedu do Ria. Letišní hala je teda velká. Tak to teda můžu nastoupit do letadla. Nemůžu se dočkat, až budu v Rio de Janeiro. Že bychom už přistáli, tak to se můžu ubytovat. To je ale velká socha, že jo? Je. Kdo jsi? Já? Já jsem Kaki. Cože? Ty se jmenuješ Kaki? Ano, bohužel je to tak. Dělali si kvůli tomu ze mě srandu a říkali Kaki, Kaki, zbal si saky paky. To muselo být hrozné. Ano, to bylo, ale naštěstí už mi tak nikdo neříká. A odkud vlastně jsi? Já jsem z Asie, a to konkrétně z Číny. Celá moje rodina se ale potom odstěhovala do Španělska. Máme tam totiž příbuzné. To já jsem teď přijetěl sem a to za mými rodiči. Jestli chceš, můžeš jít za mými rodiči se mnou. Tak jo, půjdu velmi rádo. Měli by být doma. Tak zkus na ně zazvonit. Ahoj, tak jsem přijetil za váma a přivedl jsem nového kamaráda Kakio. Dobrý den. Titulky zpracováno ve studiu Windows Movie Maker v roce 2015.